Čauky guys, já vás vítám u mojí nové série, která se jmenuje Háčkované nápady. V této sérii vám budu ukazovat háčkované nápady, které mě samotné se hrozně líbí a jednou bych si všechny z nich chtěla uháčkovat. Ale samozřejmě i některé z nich už doma uháčkované mám. Tuhle sérii mám rozdělenou do několika kategorií a každá kategorie bude v jednom videu. Ať už ty kategorie jsou na oblečení nebo nějaké doplňky, ozdoby do pokoje. No je jich prostě hrozně moc a myslím si, že všechny se vám budou líbit, takže vy se máte určitě na co těšit. A jelikož není čas ztrácet čas, tak vám dneska ukážu rovnou moji první kategorii, což je kategorie léto. Takže jako první letní věc je určitě taška. Tašku můžete nosit ať už na pláž, když jste na dovolené, můžete ji nosit s kamarádama ven, můžete ji nosit prostě do práce, úplně všude. Jakoby po létě ji můžete nosit do školy, ale školu si radši připomínat nebudem. Samozřejmě v létě asi úplně všichni nosíme plavky, takže přehoz na plavky je tak úplně skvělá věc. Můžete ho mít buď doma k bazénu nebo zase na dovolenou k moři. Zase je několik stylů a jako první třeba můžete uháčkovat pončo, kdy prostě uháčkujete takhle obdélník a uprostřed uděláte jenom díru na hlavu, nebo uháčkovat jenom takhle krátké bolérko, kdy to budete mít jenom pocať a potom rukávy. Taky můžete takhle uháčkovat šátek a to si vlastně uděláte jenom trojúhelník a pak ho můžete různě vázat, můžete to využít na několik způsobů. A jelikož je v létě totální vedro, tak aby jsme se chránili před sluníčkem, tak i tady ty kloboučky jsou mega roztomilý. Můžete dělat proužkovaný, můžete dělat jednobarevný, přidat si kytičky, úplně zase cokoliv, jakýkoliv design. S tím se pojí další věc a to je tenhle šátek na hlavu. Zase si uháčkujete jenom trojúhelník a potom už máte jenom několik stylů, jak ho můžete zavázat. Další věc mám čelenku a tady máte zase několik druhů, jaký můžete udělat. Takhle můžete háčkovat malé čtverečky, které potom sešijete k sobě, nebo třeba takhle vlnky, to je taky hezké, ale asi to už bude náročnější, takže to určitě není pro začátečníky. V létě je vedro, takže samozřejmě musíme dodržovat pitný režim a aby jsme tu flašku tahali všude sebou, tak je na to skvělý tady ten obal. A tady je podle mě mega easy věc, prostě si uháčkujete kolečko dole a potom budete háčkovat jenom nahoru a uděláte tam poutko. Můžete ho udělat buď dlouhé, abyste si to dali jakoby přes celé rameno, nebo jenom takhle krátké, že si to zavěsíte do ruky. Když už tady máme to pouzdro na flašku, tak rovnou je super i pouzdro na telefon. Úplně na stejném principu, jenom prostě to uděláte podle tvaru telefonu a taky ten telefon nikde nestratíte. Můžete se brát zase na dovolenou, kdy třeba nechcete brát celou kabelku a chcete si sebou vzít jenom telefon, tak si uháčkujete tady s tou taštičku. A samozřejmě v létě mega šení slunce, takže potřebujeme mít sluneční brýle pořád u sebe. A pokud je tady nějaký expert na ztrácení slunečních brýlí, tak určitě je prostě pro vás potřeba tady to pouzdro na sluneční brýle. A zase můžete udělat, jaký chcete tvar, můžete si nahoru dát poutko, kterým to budete utahovat, nebo poutko, za které to budete nosit. Tady ta věc je podle mě mega praktická na léto, protože prostě sluneční brýle nosíme všichni. No a tady to by bylo pro dnešek všechno. Vy mi napište, jaká věc se vám líbila nejvíc a kterou si třeba chcete uháčkovat, nebo kterou už zase uháčkovanou naopak máte. A já se na vás těším zase příště. Čauky.